Posádečka, cigána, posádečka, vidláma, tra-la-la-la, a kto nemá galánko, nakonec fašánko, ani mne nebude, protože on bude lajne, kokole sú fajne, vodu a lajne, kokole sú fajne. Česká televize! Áno! Volala Jakubie, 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 ja sedím na trubie. Oňu a lajne, kopcole sú fajné. Oňu a lajne, kopcole sú fajné. Vám to sedne. Má písku, ja sedím na písku. Oňu a lajne, kopcole sú fajné. Oňu a lajne, kopcole sú fajné. Na okienko krupie, to dziecko zakopa, dziecko tylko krupie. Oňu a lajne, kopcole sú fajné. Oňu a lajne, kopcole sú fajné. Pred kostelem, za kostelem, keď sú tí fašandi, tiež vám niečo povím. Nemajte nám za zlé, však len pravdu povím. Vaši susedé nám povedali, že ste toho roku brala zabíjať. A že už ste ho vysí aj komíne slanina. Porádna, veľká. Porádna. A môžete nám dať namiesto slaniny tak dúhu kovásu, to sa kamarádi trikrát z toho pášu. Tak my čo od vás žádame, dostaneme a potom preč pôjdeme. Ajde. A poď šable, aj to do bušky, my všetko bereme, aj pane. Hen tam nám nedali, dajú komára, zabili slaninu majú. Fašangy v ulice, veľká noc ide, kto nemá kožucha, zima mu bude. Ja nemám, len sa tak trásem, dajte mi slaniny, nech sa vypásem. Hop! Fašangy sa kráta, slnko sa níži, krpce sem si zedral, palec mi trčí. Hop! Hej! Hop! Sedí kocúr na slanine, hýbajte ho odehnať, a mne kúsek odrezať, jak sa máte porezať. Keď mi malý urežete, velice sa porežete, keď mi hrubý urežete, maličko sa porežete. Hej, hop sa chlapci dopovali, aby vám tak vysoké konope narostli. Hej, hop! Aj tancovali. Ukážte ten rážen. Hej, Gardina, toto je robota. Chýba jara na desi. Aj kobásky dajte kusičku. A nejakú tú šušku. Jaj, ale nie je tu prekysnutú. Sladil z pece holubek, roztrhel si žalúdek. Holubička plakala, že holubka
ma, moja žena bydło, dała mi ho na bydło, moja žena bydło, dała mi ho na bydło. Hej, opa! Hej, opa! Hej, opa! No chłopci, hýbajte! No, vidíš to. Hýbajte, ideme o chalupu, ale tam majú diščence. Ale nie také, jak tu. Možná aj krajší. A co vy? Oszany zagrada, oszany zagrada, stare liwki płaczą, same wyskaczą. Stare liwki płaczą, same wyskaczą. I sakrata. Ja mam raczej a na druhé. Ženich može, ale nevěsta je těhotná. Ona může pospět. Já můžu jenom jednou stápnout. Nevěsta je těhotná, ale já můžu. Ano, výborně. Jo? Já můžu taky. Taky Já jsem teprve 8. Poslouchej, tak Já jsem teprve 8. si jednu dej. Na zdraví, pane Roman. No, ale pak a já jako. Děkujeme, to máme Straňanskou. Hej, u Straňanské, Joži Straňanskou. Že bychom dali Straňanské, jsme se naučili. Pani, môžu zajesť? Pondělí ráno, To byla dobrá. co se nezdalo, pondělí ráno, chytnem já do kapce, chytnem já do kapce, peněz je málo. Podílí sa tí straňanští páni, ono dívča, to je na horári, co je Zpívají chlapi, který nevěsta nemá být. Já to podrž to, já jdu s nevěstou. Au, podrž to. Taký sú lahučky ako to pelečko, poď se mňu tancovať, moja galánečko.
Wisa jak kurwa jest i rękami wisa. Tu masz wineczko, Na wisa, hej, hop! Hej, hop! Hej, dobry temu Janowi, hej, Gryzika ciut za nogi. Hej, za nohy, aj za ruce, hej, za to peklo horúce. Vylibačke bajku, na samej krajku trilíky, zraňaši chlapci, ty sú šikovní dobrí. Oni sa byli z sobotu večer do rána, pri každej sála jeho krajanka plakala. Hop! Hej, hop! Už sa ma večer stýde vík mášejme, ešte se mne takej frajarky, ja mám dnes, hej! Hej, hop! Malena, a já jenom upravím, Malenovice, nikoliv Zlín, ačkoliv je to velmi blízká lokalita. teče vodička studená jako led, teče vodička studená jako led. Moja huměnka, zlatá jako med. Moja huměnka, zlatá jako med. Proč mi má huměnka sladunka nebyla? Proč mi má huměnka sladunka nebyla? Když měju moja mamka sladila. Když měju moja
stromečka kat oběsí, neoběsí, není vinen, neoběsí, není vinen, celá obec stojí při něm. Celá obec všetci chválí, celá obec všetci chválí, že si neček není vinný. Celá obec a dědina, celá obec a i dědina, aj ta jeho roztomila. Celá obec a dědina, celá obec a i dědina, ta lánečka roztomila. Nenasejeme tvrdého obrotu, nebude nám na úvěru rozkoku. Hej! Pohanka chybila, rej sa nezrodila, poháre zemáku, si bude nám na březnici žebráku. Hop! Pobereme hárky, půjdem na Slováky, naberem Luhanu a odnesem do Moravy na Hanu. Hop! Hej! Hop, hop, hop! Nepůjdu já za takého, a i nepůjdu já za takého, který nemá domu svého klenutého, a i domu svého klenutého, šidelečkem povitého. Nepůjdu já za Masára, a i nepůjdu já za Masára, kterou bych se porezala. Radši půjdu za vinára, a i radši půjdu za vinára, za dobrého hospodára. Minárový kameň nese, hej, minárový kameň nese, voda mu použite nese. Vláček muži to vozí, a i se vláček muži to vozí, potom na muži se kosí. Kameň bere, kož podává, a i kameň bere, kož podává, vám mu to požehnává. Vydal sa
voda teče, od kurečku běžu beče, hejza, hrňa, růža, voda vodiči teče. Pojď ty dívča, pojď ty za mě, pojď ty dívča, pojď ty za mě, nebudeš ty chleba hladná, žita máme 4 jaby, žita máme 4 jaby, nebo ty zemi vytáhní. Hej, hop! My máme 4 pečky, my máme 4 pečky, a necháme skoda pečky. Hej, hop! No. No kde jste? Já jsem dneska moc utratil moje stopy, nepůjdu dom od muziky, až utratím od paty. Milí přátelé, váš potlesk patří folklornímu souboru Malena z Malenovic. Možná taková drobná zajímavost, pravděpodobně jste si všimli, že vystupují v krojích z Horňácka. Řekněme, že tomuto regionu, stejně jako regionu Kopanic, odkud také často používají kroje, jsou velmi věrní ve svých pásmech, tancích a zkrátka vystoupeních.